množství rostlinné hmoty sklizené z pole se opravdu dostane do kráv a kde potom nastávají ty ztráty mezi tím. 100% is that what is grown up on the field is 100%. Nobody knows it exactly how much it is. Then this is what you have earned. And there are losses between 5%, 7%, maybe. Takže tady v tom prvním řádku je celkové množství rostlinné hmoty, která vyroste na poli. Pak se to sklidí, takže tady je výnos z té sklizně a něco zůstane na poli. Kolik to přesně, to se neví, 6%, 10%. And the most farms have information over this, that is what you have earned in silo. It's, maybe if you have a weight bridge, it's exactly the same what you have earned. Takže na mnoha farmách se ví, kolik tedy siláže, kolik materiálu bylo navezeno do silážní jámy na začátku, protože se je přezváží, takže se to zváží. Yeah. And the next one is what you have from the silo. The difference between you have put in and you put out. And these losses are between 8 and 20%. And I think the next speaker will told us a lot of this losses. A potom, kolik je hmoty siláží na konci silážovacího procesu, vlastně po celém tom skladování siláže, tedy jinými slovy, jak velké jsou ztráty při silážování, a ty se pohybují u nás mezi 8 až 20%. O tom ještě bude hovořit pan inženýr Poučka ve své přednášce. It is possible to get information about this, what you put out from the silo, if you have a feed wagon with an electronic system or electronic weights, but it makes a lot of work to get the sum of this figures. A to množství siláže na konci při vybírání se dá zjistit tak, když máte krvní vůz, tak on má vlastně váhu, takže on zaznamenává tu hmotnost toho materiálu. Ovšem, pak je potřeba si s tím dát tu obrovskou práci a všechny ty hodnoty se číst. So are a lot of possibilities to loss from the good yield you have on the field to the end what the cow has intake. Takže těch možností ztráty toho materiálu, který je původně na poli, a to, co se potom dostane do krávy, je spousta. Takže tam je opravdu mnoho kritických bodů, ve kterých těm ztrátám dochází. Another headline of this project is more net from brutto. A takové motto toho projektu je více neto z brutto.